Přeji vám hezký den u dalšího videa z Designer Gallery Centra Chodov. Dnes se budeme inspirovat podzimním počasím, které nezadržitelně ochlazuje. A my se musíme přizpůsobit k tomu i svůj šatník. Je čas džínové bundy a trenčkoty zazimovat až do jara a pořídit si tu pravou, teplou, prošívanou bundu. Vybrala jsem pro vás na ukázku několik kousků, bez kterých se letos neobejdete. Prošívání se střih od střihu liší, ale pokud si vyberete délku do boku, můžete tuto bundu unosit i k sukni a elegantním kalhotám, teniskám i podpatkám. Jistě oceníte velkou praktickou kapuci nebo například takový hebký samet jako vnější materiálové provedení. U delších prošívaných kabátů je velmi důležité dát pozor na správný výběr bod, aby se vaše postava při nošení této bundy zbytečně nestvrkla. Nejlepší jsou pro kombinace s těmito teplými kousky kotníkové nebo nadkolenkové kozačky na podpatku. Vždy se při výběru podívejte nejen na střih a délku, ale také na složení. V nadcházejících měsících jistě uvítáte pravé peří, které vás bez pochyby zahřeje. Pokud peří z jakéhokoliv důvodu není u vás v oblibě, najdete v Designer Gallery prošívanou bundu i z jiných hřejivých materiálů. Elegantně působí, když má tento kabát buď střihem nebo rovnou páskem zvýrazněný pas. Vzory a pestré motivy se nevyhýbají ani prošívaným bundám. Tyto lehce oversize modely jsou na styling poněkud zálodné, ale není se čeho bát. Vsaďte na svou intuici a vykouzlíte perfektní elegantní looky i právě s těmito bundami. Rozhodně neplatí, že by patřily jen na svah, ale jsou jen i ve městě. A street style ikony vám to jen potvrdí. Velmi oblíbené jsou dnes střihy s objemnými stojáčky u krku, které svým způsobem nahrazují šálu. A právě o šálách se více povíme v dalším díle. Já se na vás budu moc těšit. Mějte se krásně.